děkujeme vám za zatím ničím nezasloužený potlesk. Zatímco celý svět jen pustě plantá a průvan pofukuje mezi ploty, žebřiňák dotáhla už Rozinanta a v něm Sancho Panzu i Don Quixote. Na slunci se všem rezavá zbroj blíždí, kytaru třímá ruka místo kopí, svým dámám bábovky na pískovišti, ochrání směle včas jen co se schopí. Kupředu pravá, otevřené hledí, všichni co jdou, ví přesně o co kráčí. Jen těžko hledáš svět v okolní šedy, nevím, pěstuješ vavřín v květináči. Co celý svět se kdesi pládá, nad naší vírou slunce nezapadá. I kdyby Dulcinea byla Manda, stejně stála za to ta eskamáda. Upředu levá, kam se všichni jdou, refrén tu zní, i když poněkud tence. Hraje píseň a nevíme kterou, bobkovej list nám opadává z věnce. Dobrý večer, já bych vám velmi rád představil tady mýho kamaráda, on se jmenuje Dobrý večer, Čuan hraje na kontrabas. Já bych vám rád představil. To je Zbyněk Petržela, klávesista dnešního večera a člověk, který bude především hrát v tobě jeho síla a mlčet. Já už nic říkat nebudu, ale jestli budeš na to škaredej od začátku, tak... Nejsem na tebe škaredej, měli jste ho vidět dopoledne, jo. Tady to umíral, mluvil něco o nosohrtanu a tak. Tak prosím vás, takže to je Zbyněk Petržela, klavírista, skladatel, komik, ale nechtěnej, to je takový. Jo, děkuji. On jako umí i mlčet, velmi inteligentně. Já jsem se nadechoval, že tě představím, ale vpadl jsi mi do toho, takže nechám si to až na druhou píseň. Tak, nech si to na druhou píseň a to otestujeme si tě, jo. Tady poprosím nějak sympatickou paní, tady doufám, že to, já jsem si nevzal brejle, tak já tak spíš tuším. Jste paní, jo. Zkuste se ho na něco zeptat, schválně. Zkuste se ho zeptat. To nemusí být nic jako Bůh ví co. Nevím, jestli spokojený s gáží třeba, nebo jestli je ženatý. Když se na něho podíváte, tak vlastně nemusí ani odpovídat. Že? Tak dobře, tak, ale prostě mlčí, zarytě mlčí. My jsme se vám vlastně částečně představili, ale teď je trošku škoda, že vlastně, když vy znáte nás, my neznáme vás, jo, tak já bych poprosil, jestli vedle paní je zase paní, tak si se nám představila paní tady třeba. Stačí křestní, to, vy se tady znáte určitě mezi sebou všichni. Já šilhám, nebo není poznat, kam se dívám? Aha. Tak nějakého chlapa teda, tak ten se řekne, tam vidím něco, jak kdyby fousatýho, myslím, ne? Pane, zkuste. Olda, no, děkujeme. To je Olda a vedle něho? Marek, no. Vidíte toto? Nic to není, jo. Nebo křestní jména. Z vás to taky leze, to je hrozný. Mám takový model tak pro vás speciální, prosím vás, já bych napočítal 3, 2, 1 teď, jo.
vy si všichni teď rozmysleme, my si všichni rozmysleme, jsem myslel na tebe teď, víš, jak se jmenujeme, si to nespleteme. A 3, 2, 1 teď a všichni to zařveme, jo? Jo, jsme domluveni. 3, 2, prosím vás, ještě takhle. Stalo se nám už asi 2krát, že na to hlavně dospělé publikum, děti ty jsou v pohodě, jo, ale ti dospělejší, nebo ti, co se tak cítí, tak na to vlastně nereagovali, normálně se na to vypadli úplně. Tak, jo, rozumíme si, takže 3, 2, aby jsme to totiž nemuseli opakovat. A tak je to model, který funguje v těch školách, kde my taky vystupujeme, jo? Ano. Kolega se rozhodl, že to budeme teda aplikovat i na těch večerních představeních. Já mu stále vysvětluji, že to není ne, je to bezva. Je to bezva. 3, 2, 1. S některýma jsme se seznámili, s některýma to doženeme po představení, teda fajn, tak jsme rádi, že se s váma známe a přejeme vám krásný večer. Si říkáte, že by to chtělo, že trochu serióznosti, aspoň úvodem, tak na co jste to vlastně přišli? Tak my se snažíme s kolegou Zbyňkem Petrželou navázat na kabaretní, koncertní, divadelní výstupy mnoha našich slavných předchůdců, ke kterým vzhlížíme s úctou a obdivem, jako byli samozřejmě třeba Skoumal Vodňanský, jako byli před nimi, že Šliter, Suchý, jako byli před nimi Ježek, Voskovec a Verich, no tak ti byli 3, pravda, v té dvojici, ale my budeme vlastně taky 3 v naší dvojici. A
konec konců tenhle pořad, ano, by se dal nabízet jako recitál, že recitál je pořad vystoupení jednoho umělce. Jsme tady teda teď v tuto chvíli dva, ale umělec je z nás jenom jeden. Děkuji vám. Mě tak napadlo, ty jsi před chvíli zmínil Jiřího Suchého. Já na tebe musím prozradit, že tady kolega Vítěz Šujan hrával svého času i s Jiřím Suchým v Semaforu. A ty máš takovou jednu vzpomínku na pana Suchého, nemohli se podělit s náma? No, mohl, ale dělám to nerad vždycky. Přemož se, prosím tě, a poděl se i s námi tu v Borech. Zbigněvovi se ta příhoda líbí, no tak až vám to teda řeknu, když to tak začal, tak pochopíte asi, co to je za člověka, když se mu líbí takováhle příhoda. Ona je taková... No vohovně, jako řekni to. No, tak teď vlastně prozradil pointu, proč to budu vykládat. Jo. Ano, je to prostě já mám s panem Suchým domluvený, že to můžu říkat, jo. Ale je to fakt, jak řekl Zbyněk, přesně o tom. No. My jsme jednou něco panu Suchýmu vezli na Ořechovku. Potkali jsme se před tou jeho vilou, on s náma počítal, jeli jsme nějakou zácpou strašnou, jsme báli, že už jako fakt jedem a on teda, že jako ano, tak já se těším a to. A teď nám vyšel jako vstříc před tu branku tam a my jsme přijeli takovým větším autem, měli jsme nějaký věci i spoustu krámů, jak to tak vozíme. No jak jsem to auto obešel, z té druhé strany nesl jsem takhle plnou náruč toho něčeho, teda už přesně ani nevím, to nějaký papíry, materiály, nevím, ještě možná nástroj nějaký, tak pozdravili jsme se pohledem i teda slovně s panem Suchým, a teď nám oběma ten pohled jako sjel takhle doprava na ten chodník, který teda mimochodem není dlážděný, což vypadá jako banalita, ale je to důležitý, jako že ona ta očista takových povrchů, když je to vyasfaltovaný, je komplikovanější, že jo. No a tam prostě bylo cosi takového, do dneška teda se kojím nadějí, že to fakt bylo psí, ale to množství, to fakt muselo být normálně, to bylo tele, jo, jo. Prostě to tam takhle bylo, no. A teď, že jo, já jsem teda nesl to takhle pln úcty, mu to podám, když jsme se podívali tam, viděli jsme to a já jsem si myslel, že zaboduju svým vtipem s ním, takže když jsme se tím pohledem setkali, tak říkám, ale to není moje. Jo. A pan Suchý na to opáčil, aniž mrkl okem, říká, a jste ochoten přísahat na vše, co je vám drahé. Bylo ještě hezké, on říká, to je všechno, co jste mi donesl. Ano. To se mi o to líbilo nejvíc. Jo, tak. Je to příhoda, jak správně řekl. Tak je čas na další písničku? Určitě je čas na další písničku. Když jak uvádět, nebo bez ostra? Už máš dávno hrát. To je prosím vás píseň, které budete mít za chvilku pocit, že vám na umření. Tu jsme do repertoáru zařadili jenom proto, že mě bylo Zbyňka líto, opravdu. Jemu se ta písnička líbí, no. Je strašná. No, už to předehra. Tak jako ve staré Anglii whisky si do sklenky nalij, do chlupy vetknu si růži a půjdu zas ve své kůži. Tak jako ve staré Anglii whisky si do sklenky nalij, do chlupy vetknu si růži a půjdu zas ve své kůži. A vyrazím pojistky, způsobím zkrat, docela tak jako aristokrat. Poradní koupeli zachutná toast, nevadí snímeli několik soust. Tak jako ve staré Anglii whisky si do sklenky nalij, do chlupy vetknu si růži a půjdu zas ve své kůži. Tak jako ve staré Anglii whisky si
se a já fakt, jako nejde to řešit. No. Tak to je fajn, počkej, to mě zajímá. Chtěl píseň, má píseň. Skončil svůj S-tour, chce jít do S-tour, nechceme ještě nikam nechoď. Jsme dělali vynikající pianista, jo. O tuhle písničku, kterou hrajeme běžně na 3. Raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3. Raz, 2, 3, 2, 2, 3. On je schopen bez mrknutí oka přejít na 4. Jo. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Zvládl bys 5. Zvládl je 5. Raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5. Je to genius, že? Zvládl bys 5,5? Zkusme. Do příště. Zvládnu 4 křížky a to právě teď. Pozor, teď. Tam si zvolat na dvojky. Nauč se to. Konzervatorist. Vyrazím pojistky, způsobím zkrat, docela tak jako aristokrat. Koraní koupelny, zachutná toast, nevadí, sníme-li několik soust. Sním trochu omáčky z kolínky, obléknu si černé holínky a půjdu jednotit řepu, ve stoje vleče v řepu. Virtuos na slovo zlatý Zbyněk Petrčák. My jsme moc rádi, že naším dnešním hostem naší hudební talk show s úsměvy Don Quixotů, původně se to mělo jmenovat s úsměvy idiotů, ale změnili jsme to v poslední chvíli, já jsem to změnil teda. Takže jsme rádi, že hostem tohoto pořadu dnes večer je Tomáš Matonoha.